salpirgo, peta offesa, ma da me la vela avrà la pena. Jsme v Mozartovském salonku, nebo v Mozartově salonku ve Stavovském divadle. Tady pod náma na ulici každou chvíli se zastaví skupina, která slyší zhruba tenhle příběh. Roku 1787 zde v únoru navštívil Wolfgang Amadeus Mozart provedení své opery Figarova svatba. Nadšen z přijetí a z ovací publika se rozhodl, že speciálně pro stavovské dříve Nosticovo divadlo naskládá operu Don Giovanni. To se mu za 3/4 roku povedlo a v říjnu 1787 zde má opera Don Giovanni slavnostní premiéru. No tak asi bych se jako průvodce moc živit nemohl, ale jsem hrozně rád, že tady můžeme přivítat překladatele knížky Dějiny opery na tomhletom místě, který je, myslím, pro takový krátký rozhovor ideální. Tohle pravda je a dostal jsem se k tomu tak, že jsem někdy v roce 96-7 slyšel jednu árii z Dona Giovanniho, která se mi moc zalíbila. To bylo vlastně v době polovině 90. let, kdy jsem se začal zajímat o klasickou hudbu. Do té doby jsem poslouchal jenom rock v podstatě. A přes tu árii jsem se dostal k opeře Donu Giovannimu. Od té doby jsem si nějak repertoár rozšířil, ale prostě Don Giovanni, tady to je názor asi velice konvenční, protože to si myslí hodně lidí, ale to je prostě nejlepší opera, která kdy vznikla a jako naprostý vrchol. Autoři se snaží nějakým způsobem postihnout 400 let dějin opery a když se na to, když to řeknu trošku jinak, tak je to knížka velice demokratická v tom smyslu, že se člověk jako překladatel musí srovnat s tým, že mu občas kydají hnuji na nebo kritizují jeho oblíbené skladatele, což v mém případě třeba Gioachino Rossini, ale na druhou stranu že dokážou velice krásným způsobem popsat to, o co Rossini mu šlo a objevit nebo povědět člověku, v čem krása jeho opery spočívá, ale zároveň jim to nebrání v tom, aby hned vedle ho asi naprosto po právu kritizovali za to, že ty opery psal strašně rychle a že se opakoval. Že na to je spousta notorických příkladů, že používal svoji hudbu znovu a znovu, že když mu chyběla předehra k Lazebníku Sevilskému, což je nejslavnější kousek, tak ji prostě vzal ze své starší opery Alžběta II. Takže ta předehra v podstatě funguje dvakrát, jako předehra Alžběty II. A jako předehra Lazebníka Sevilského. A tenhle přístup se mi zdá jako velice přínosný a osvobozující. Ta otázka je úplně jednoduše zodpovězená tím, že tam jde především se všechny ty prapodivnosti, které opera obnáší, že ta krása lidského hlasu, že ten prožitek z toho, když člověk, když třeba nerozumí slovům a neví úplně přesně, o co jde, ale prostě ten zážitek že z krásy hlasu, kdy si to člověka úplně podmaní, a jak se dneska tak moderně říká, že ho to prostě dostane. To je asi tahle věc je asi ze všeho nejdůležitější. Mě na té knize dělá radost to, že je napsaná velice civilním, lidským a odlehčeným způsobem, že to vůbec není nějaká hudebně teoretická přednáška pro kolegy na odborné konferenci a to si myslím, že je jako veliká zásluha a vůbec veliký úspěch autorů, že se jim podařilo o takové věci napsat tak přístupným a civilním způsobem. Já třeba říkám,
Takže až příště budu nějakou operu poslouchat, tak pokud to něco je, tak si to předem přečtu, protože tyhle dějinné opery nejsou, já bych to řekl, nemají žádnou snahu o tom, aby byly úplné. Takže tam není jenom nekonečný výčet jmen skladatelů a názvů jejich děl, ale ty dějinné opery jsou selektivní v tom smyslu, že autoři si vybírají věci, které jsou pro ně důležité, ale jsou tam rozebrané nebo popsané árie a to, o co v nich jde. A když se posuneme trošku jinam, tak je tam třeba vynikající podhled nebo náhled do Verdiho Traviáty. Tam jsou věci, které aspoň teda já jsem si v životě neuvědomoval, a že to čtenáři nebo posluchači může tu operu zpřístupnit a otevřít úplně novým způsobem objevným. Ten paradox spočívá v tom, že dneska se oper píše strašně málo. Pokud se teda píší, tak se mnohdy nedostanou na scénu. Když se tam dostanou, tak po několika představeních o nich nikdo neví. To je, pokud vím, jedna z největších výtek, se kterou se setkali autoři v recenzích, že ten podtitul posledních 400 let, to znamená dvojí. Jednak, že to teda se koukáme na posledních 400 let v tom chronologickém vývoji a taky v podstatě, že po těch 400 letech je konec. Když máme CDčko, DVDčko, člověk může v podstatě přehazovat věci, jak chce, může přeskakovat nudné pasáže a to v podstatě vždycky bylo možné. Ve starých dobrých časech tady v knize jsou výborné pasáže třeba z Hraběte Monte Krista od Alexandra Dumase, kde hrabě Monte Cristo si chodil na Rossiniho třeba na oblíbené árie, přišel jenom na ně, árie skončila a on zase zlouže odešel domů. Mezitím si ještě stačili vyřídit nějaké jiné věci a takhle se v podstatě chovali všichni. Jedna podkapitolka se zabývá tím, že francouzská velká opera v Paříži začínala v podstatě před prázdným hledištěm. Lidi chodili až na druhé jednání, to dokonce patřilo k dobrému tónu, přijít až na to druhé jednání. A ještě se říkala s tím opakováním, dneska to nejde, protože sedíme v tichu a nic neříkáme, ale dřív si prostě lidi vymohli to, že se árie opakovala, třeba několikrát, když se jim líbilo. Takže DVDčko, CDčko nás prostě vrací od té dnešní strnulosti v operním domě k nějakému přirozenějšímu přístupu k opeře, který v těch dobách samozřejmě, že až do Wagnera v té opeře byl. V momentě, kdy jsem byl hotov, tak poslali z Anglie dvě nové kapitoly, kde rozšířili a hlavně konec, kde se věnujou úplně těm nejčerstvějším trendům, třeba opeře finské autorky Kati Saariaho, úplně nová opera Láska na dálku, která mimochodem že na podzim byla k vidění z metropolitní opery v kinech u nás. Takže to dovedli v podstatě do současnosti. O Philipu Glassovi se tam píše, o Johnu Adamsovi taky. O Philipu Glassovi se píše velice, nechci říct pochválně a pozitivně v tom smyslu, že Philip Glass dokáže, protože skládal filmovou hudbu, a dokáže být skromný a dokáže lidem dát čas si v opeře vydechnout. Že to prostě není 4 hodiny, kdy se člověk neustále musí každou vteřinu koncentrovat. Že dokáže být skromný, stáhnout se do pozadí. Pro mě hlavní zásluha spočívá, to se vracím na začátek, té čtivosti a přístupnosti, že si dokážu představit, že by někdo nějaký trošku kovanější odborník dokázal tu knihu napsat nečitelným a možná i v tom případě nepřeložitelným způsobem. Že ta přístupnost si myslím, že je zásadní a i to, jak jsme se už o tom bavili, že se do těch oper člověk může podívat do nich dovnitř a že ho to zláká nebo přivede k tomu, aby si tu nahrávku pustil a nebo šel do divadla a aby si přečetl a věděl, co se přesně tady v té árii v tom sboru odehrává, co to znamená, jak to vzniklo a jaké to možná později mělo následovníky, pozdějším vývojem.
Elvira, Teta Fresa, Adamela, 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 Adamela